Zdarec lidi, tady Wolf, já vás vítám u 11. dílu z Minecraftu. A dneska, hned na úvod, vám chci říct dvě věci. Tenhle týden možná celý nebude webka, páč mě nějak zlobí a já to všechno budu natáčet tenhle víkend. Pro vás minulý víkend, nebo prostě ten víkend, co teď utek. A webka mi prostě nějak teďkom blbne a se mi spadla zase nebo co, takže se nějak praštěla a nechce se naběhnout. Takže to se pokusím vyřešit, každopádně jsem chtěl točit, takže dneska to bude bez webky. A druhou věcí je, že jste si mohli teď všimnout, když se podívám na to dřevo, tady na tu mapu, tady na ty itemy. Tak ano, zase jsem nasadil Fightful, texture pack. Jo. Když tak mi klidně napište, jestli chcete, aby hrál v normálním základním texture packu, anebo v tady, jestli vám nevadí ten Fightful. Já ten Fightful jsem měl v první sérii, trochu jsem se na něj zvyknul, protože to je jenom vylepšený základní texture pack. Že místo 16x16 je to 32x32, ten kobl vypadá dobře a prostě se mi to líbí, takže uvidíme. Nechám to na vás, jestli to chcete nebo ne. Každopádně dneska si zasadíme melouny a pumpkiny. A chce to nějaký kosti. A měl jsem původně dneska v plánu, jo, kosti nemám. Měl jsem původně v plánu dneska jít dělat XP farmu z pavouků, kterou jsme vlastně ty pavoučí ten, jak se to jmenuje, ten pavoučí hajzlik spavner jsme našli v livestreamu, tam jsme našli i ty melonový semínka a já jsem říkal, že budem dělat ten XP farmu, ale nebudem. Čekaj, já potřebuji vodu, tohle, protože dneska mám v plánu něco jiného. Dneska si uděláme první pistonové dveře a moment, kam já si to tady zasadím. No, potřebuju 8, takže no, může být klidně tady zatím. Pak ji dáme nějak dolů, ale pozdějiš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tak. Tady si tu můžu, počkej, dám tam vodu nejdřív. Bych to neokopával zbytečně. Až by se mi to zase vysychalo. Tak. Toto. Je vlastně, já to udělám takhle, aby zmizel ten podzol. Tady to nepotřebuju. Hopla. Jasně, má standá hlína. To jsem čekal. Takže takhle. Vím, že se nemusí okopávat ta druhý políčko, protože ty melouny vyrostou i na tom na hlíně, jenže si nejsem jistý, že vyrostou na podzolu. Takže tady zasadíme toto a tady toto. Takže budeme mít melouny a pumpkiny, který později využiju asi zase na osvětlení, třeba tree farmy, až budem dělat někdy. Tak. A pěkně rostíte. Musíte růst do krásy.
Já už zase nemám bone meal, ale to nevadí, kostí máme dost a kostí ještě bude dost. Tak. Tak. To ty z toho sežralo nějak hodně. Tak. Jeden mi zbyl, to je dobře. Takže. Počkej, já dám ještě torčku sem. No, tady tu můžem dát sem. Tak. Tak stačí jedna. A dneska. No počkej, já jsem si tady teď postavil tohleto. No to nevadí, to ještě nějak vyřešíme. Protože každopádně já dneska se chci zbavit tady té díry dolů. Takže si uděláme pistonové dveře, které budou tady. Jo. Tak, já si vezmu všechno potřebný. Jo, jsem si mohl vzít i tu vodu a to nevadí. No, dáme se mi ten boumíl. Tak. Takže, já budu potřebovat 6 pistonů. Ano, 6. Si dáme, vezmeme toto, nějaký redstone, pak budeme potřebovat repeatry, nějaký klacky, pak budeme potřebovat. Počkej, já si můžu vlastně tohle vzít víc. Pak budu dělat ty pistny. To znamená, že ještě budu potřebovat slime bowly. Ještě, že jich máme hodně. Tak, nějaký vypálený šutr, nějaký kobl a uděláme si pistný. Takhle. Tak, ještě dva. Takto. A rovnou nějaký torče. Jednu páčku. Tak a dej mi torče. 2, 3, 4. Asi udělám radši 6, nejsem jistý, kolik budu potřebovat teďkon. Tak a jdeme na to. Já to chci totiž mít tady. Já už jsem tady zkoušel něco kopat. Ale to nevadí. Pak si tady dole vypočítáme, kolik potřebujeme prostoru na to. Aby jsme dopadli tam dolů, já jsem si tam taky už něco počítal. Takže každopádně, páčka bude muset být. Nepotřebuji sekirku teď, takže páčka bude tady, tady být nemůže. Tak. Tady to potřebuji odkopat a mám tady tu lávu, takže tady je problém s lávou. Ale zase tak velký není, jo, takže. Jo, tady už je láva. Tady. A to nevadí. Páčka se jí zbavím. Elegantně, já už jsem si to totiž zkoušel. Na nečisto tady poslali ty dveře. Vím, že sem jdou. Takže tady i budou. Tady potřebuji udělat nějaký prostor. Tak a ty dveře budou tím způsobem, že tady dole budou dva pistny. Moment, tam je uhlí, já se vytěžím. To si ještě vezmu. To si můžeme klidně vzít, na to máme čas. Tak. A mám v plánu dělat takhle po této straně vlastně té stěny. Jsem si říkal, že by nebylo špatný udělat takhle těch pistonových dveří víc. Protože to pak budou vstupy do farem. Jsem se rozhodl. Tak, teď potřebuji kobl, abych to tady zaházel, až takovouhle díru tady nepotřebuju. Plus ještě dneska mám v plánu udělat ten minecartový výtah. Hopla. Tak, a tady budou ty pistny, který jsem si neudělal sticky, ale to nevadí, až tady ty slamboly mám. Tak, takhle, takhle a takhle. To znamená, že tady to potřebuji ještě odkopat. Tak, tady budou dva. Repeatry. Tak, ty mi to tady, tamhle, počkej, páčka je tady. Takže já potřebuju. Potřebuji to tady přeorganizovat. Takhle, takhle, takhle. Tady ještě moment, musím vykopat vršek. Je to schválně dělání takhle, protože tady není láva, že jo, v prostředku. Tak, takhle, takhle. Počkej. Takhle. Víte, jak to myslím, jako jsme měli v první sérii, tak tohle je podobný, akorát se to otvírá ze zhora a ze zdola. Tak, každopádně tady to potřebuji ještě odkopat tí.
tohle zatím funguje. Tak, tady potřebuji dát shooter holej, aby jsme to rovnou měli designově. Tak. Tady bude. Jo. Tady bude problém. Já jsem potřebuji dát repeater. Tady musí být tady. Protože bude napájet tady blok. A pak se mi to tady vysune dopředu. A ještě musím se dostat tady nahoru. Dáme na ty dva. Ne, chyba. Já vlastně potřebuji se dostat jenom na jeden. Ne, tam můžu natáhnout ten redstone. No, jsou to tady trošku čachy, já tady si musím dávat, co můžu bachat, co můžu odkopat a co ne. Každopádně vím, že to jde. Tak, a já tady budu třeba slabý. Počkej, to jsem nechtěl. Tak. Počkej, já se rovnou vezmu nějaký dřevo. Který mimochodem mám. Ale co jsem to chtěl ještě? Ty slaby. Tady nějaký mám. Tak, slaby to ukážu proč, protože takhle pod slabem snad signál projde. Ne, neprojde. Tak počkej, já to potřebuji jinak. Tak máme problém. Ne, to vyřešíme. Já totiž potřebuju... Ne, tady už potřebuju ten. Je to trošku složitější, já jsem to, teďkon to stavím úplně jinak, než jsem to stavil předtím. Čili teoreticky, že dám sem... Jo, on se napojí, to je dobře. To je dobře, on se napojí. Ale moment, já to mám blbě. Já to mám vysoko, do prčic. Ne, tenhle ten tady klidně mohu zůstat. Jinak. Žádný zmatky. Potřebuju to jinak. Tady. A do něj to půjde. Jasně, takhle. A teďkon schválně, jestli to vyjde. Ne, nevyjde, počkej, to je blbost. To musí být takhle. Jasně, a teď by to už mělo jít. Tak, teď to jde dolů i sem. Já to pak musím načasovat. Tak tohle je špatně. Tady nahoře musí mít zpoždění. Tak, počkej, co jsem se tady bugnul. Jo, tak očividně zpoždění musí být i dole. Ne. To se pak musí udělat, já tady ještě někde musím přidat pak repeater asi. Pokud si dobře vzpomínám. Každopádně, já se potřebuji dostat nahoru. Jo. Teď to bude žrádlo. Tak, já můžu je táhnout na nich? Nemůžu. Tady nemůžu, že jo? Vezva. Moment. Jak jsem to tady kurně měl? No počkej, já když sem dám repeater, který mi to takhle napojí na to. Tady nemám teďkom prostor, kam bych utek. Si to chci vyzkoušet. Jenže neuvidím, jestli se vysunou oba, že jo. Já nevysunu se ani jeden, to je špatně. Moment, tak já to mám. Se vysune jeden, že jo? Pokud vím. A to nechci. Počkej. Ježiš, já to udělám takhle. Se vysune ten zadní, to je dobře. Jo, jasně. Já tady nemůžu, tady je torč. Ne. Kurník. No to půjde, jenom to musím tady vymyslet. Jo, teď se vysunuli oba, to je dobře.
Teď musím jenom natáhnout signál dolů. Což bude sranda. Jo, tady ten zapříčiní, že se pak vysunou oba dva. Tak pojď. Musíme tě tam dostat. Ty musíš být tady, na tobě musí být redstone. Zároveň tady to být nemusí, tady bude dřevo. Tady budou šutry. Moment. Tímto sem to kvědám. Jo, a mělo by to být ono. A uvidíme, jak to bude fungovat. Počkej, tady jsou ty truhly, já se tady nemůžu hejbat pořádně. Jasně, takže ještě musíme doladit. To půjde. Jo, on tady není. Blok. Takhle. A moment, já bych to měl naladěný i sem. Co by tenhle repeater byl vejš? To by asi měl být, ne? Moment, moment, tady to je nějaký divoký. Takhle. Tak a snad takhle to půjde. Jo. Tak. Teď už jenom musím doladit tu synchronizaci. Tak a ten vršek musím taky nějak zbrzdit. A bude to hotový. Tak, kde je ten piston? Takže tyhle dveře by byly. Říkám, že jsou nějaký úžasný. Jo, ještě nahoře to musíme, nebo někde to musíme ještě zbrzdit. Počkej. Teď to dáme na nejmín. Jasně, tak to je špatně. Tak. Jasně, tak obráceně, kurňa. To musíme mít spožděný nahoře. Kurník. Tady to je dobrý, tady to dáme na minimum. To je ono, ještě si dohrát s tímhletím, no. Jasně, tak ten vršek musíme ještě předělat. Ten vršek dáme na nejvíc a bude to dobrý. Kurňa, kdybych se tam mohl dokázal trefit. Čekaj, možná bude stačit o jeden. Nebude. Bezva. Tak. Takže takhle už by to mělo být dobrý. Doufám. Kurňa, tady se buguju. Není to dobrý? Jak to, co tam vadí? Tak moment, tak tady dáme aspoň jedno zpoždění. Ten vršek nestíhá. Ne, tady je něco špatně. Ten spodek je dobrý. A ten vršek nějak vázne. Co bych tady dal? To tady být nemusí. Tak když to tady zavřu. Tady to zpoždění být nemá. Sakra. Jak já to měl? Ne, ten vršek je moc rychlej. Tam bych to chtěl dát ještě jeden repeater nahoru. Jenže jak já ho sem dám? Japa, já to udělám. A ono to... Počkej, ono to nepůjde jen tak. Jasně, on totiž na tenhle ten piston to jde hned. A on není zpomalený, kurňa. Kurňa, nemůžu nahoru. Jasně, už to... Kurvy... Pardon, to jsem nechtěl říct, já jsem chtěl říct kurník. Tady to je jiný, tady to je blbý. Počkej, takhle to nepůjde. A to tady potřebuji předělat. A to teda úplně hodně. Tady už to teoreticky můžu zvedat. Tady se to napojí, to je dobře.
Tady to potřebuju zvednout už. Ne. Tady potřebuju sem. Ne. Blbost. Počkej moment. Tohle už je zoufalý. Takhle to musí být. Jo, protože teď se dostanu na oba dva repeatry. Hele, hele, hele. Jo, akorát ten vršek musím ještě zpomalit. A mělo by to být fajn. Jo, a je to i synchronní, to je dobře. Bez vás máme to hotový. Super, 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 super. Tohle tady necháme jako tu. Tak, tady bude prostě... Počkej, já to teoreticky můžu už začít tady. Vlastně tady bude zeď. A bude se to rozšiřovat. Takže moment, já potřebuji tohle. Tohle. Tady dole bude tohle a nahoře bude dřevo. Tam to klidně může být to. Tak, takhle to bude za... Kurně, já tady furt buguju. Tady to se musí dát pryč. Co v tom je? Nic. Takže tyhle ty bedny jdou pryč. Stejně, tady ty zadní můžou vlastně celý pryč, že jo. Tam nic, jo, tady mám ještě trochu koblu, tak ten tam nechám. Ale tyhle bedny chci dát pryč, páč mi tady jde už deptaj. Tak. Tady se dá pak cedulka nahoru. Tady to se odkope. A odkope se to až sem. Tak. Tady se to pak nějak rozšíří. Tady takhle, protože tady bude místnost, kde bude výtah. Tak. Mohl bych sem dát nějaký glowstone, klidně. Ty dáme asi sem, protože tady to je, tak vypadá na prostředek. Tak je tam šoupnem, bude to osvětlený. A tímhle stylem, ne úplně takhle chaoticky, jak jsem to dělal teďkon, ale tímhle stylem chci udělat takhle ještě další dveře prostě tady po té dílce. Je prostě tady na té levé straně by byly vevnitř prostě z farmy. A tak jsem to udělal přesně obrázně, to nevadí. Tak ten kobl uklidíme rovnou do těch. Rovnou sem. Tady ještě nějaký místo je. A už není, takže ho dáme vypít i... Když už, tak už. Tak potřebuju ještě sem, aspoň budu nějaký XP-ky. Ještě tady toho je hafo. Nějaký maso potřebuju, páč mám hlad. Luk nepotřebuju teďkon. Tak, to by byly první dveře a jdem se vrhnout na ten výtah. Ten bude... Jak to, je, to mám otočený? Počkej, tady jsem chtěl ještě vypálit železo, že jo, když už to tady mám. Nemám ještě nějaký tady? Nemám, dobrý. Tak. Kobl toho mám moc. Nechci kobl. Dobře, redstone. Uklidíme redstone. Ten máme hotovej. Cedulku, cedulku. Ty mám všechny dole, bezva. Tak. Klacek ještě potřebuju. Zase jsem si to otočil, tenhle ten. Bazmekt. Ještě dva. A na té cedulce, to bude jednoduchý. Tam dáme, že tam dole je slime farma, ta je nejblíž. Pak je tam Nether portál a Branchmine. Vám si to píše takhle ten Branchmine. Tak. No je to. Možná bych to teoreticky mohl rozlišit, že by to bylo jiný. A to by nemuselo vypadat špatně, ale to možná příště. Nebo to zkusíme rovnou. Až, nebo takhle, uděláme nejdřív tady ten Bazmekt. Jsem tady teda, počkej, já to nemusím odkopávat celý.
To vlastně stačí odkopat takhle, protože já jsem to tady plánoval udělat jenom takhle 3x3, tu místnostku. To bude totiž bohatě stačit. Plus, ještě potřebuju teda jeden piston. A to uvidíte proč, páč, já tady mám vymyšlený. Takhle do rohu to dám, asi jo. Asi jo, tady to stejně ještě budu muset nějak překopávat. Takže moment. První potřebuju souřadnice. 1405 a 71. Ještě budeme potřebovat chvilku tady ty schody, ale potom se po tomhle díle jich můžeme zbavit. Tak, hupěj. A máme tam slimy. Kolik to bylo? 1405 a 71. Už jsem si tady něco předkopával. 1471. Teď tu musím rozšířit. Tady totiž bude takový hlavní sídlo. 1405 a 71, jo. Tak, to je přesně tady. Tak. Tady tudy se bude padat dolů. A tady vpravo se poleze nahoru výtahem. Tady to si předkopu. F3 už nepotřebuju. Tady tudy se bude padat dolů. Tady tudy se bude líst nahoru. Tak a já si to jdu propojit. Ještě zabijeme slima, kterýho jsem tady slyšel. Zmetku, no to seš, nebyl to největší, to nevadí. A další střední. Tak, máme pár slime bolů navíc, to se hodí. Tak. Tady se to pak ještě teda upraví nějak někdy. Tím to uděláme jenom takhle. Ale železo, to vezmu potom. Tak. Tady se poleze nahoru. Tady se bude padat dolů, tady se poleze nahoru. Takže já budu potřebovat 5 minecartů. To už mám taky vyzkoušený. 2 bych měl mít z prozkoumávání nějakých dolů. A jeden si najdem. Jo, tadyhle jsem chtěl uklidit. Kýbl. Teď si rovnou můžu vzít. A tady se to pak udělá, tady se to vykope ještě. Počkej. To se musí jet ze spoda. Potom, to je jedno. A z tady prokopu dolů, tady už víme, že se nám nic nestane. Každopádně já jsem si měl vzít aspoň hladký šutr. Aby to prostě bylo jednotný. Ta díra bude jenom z hladkého šutru asi, ale chci. A moment, ještě tam dáme aspoň glowstoneů pár. Všich moc nemám. Takže počkej. Tady nahoře bude piston, který se odsune a spadneme. Tak a jeden, tady jedno dáme prostě nějak halabal. Počkej, tady když je dám... Jasný, já zatím glowstone dávat nebudu, protože já je budu dávat z druhé strany. A oni budou takhle na prostředku potom, tak to je fajn. Ale tady každopádně zatím vyměníme toto. Já doufám, že vidíte. Já budu stejně za chvilku dole, takže není potřeba. Tak. Tady si dáme hezky cedulku, tady vodu, tady teoreticky ještě můžeme odkopat jedno takhle patro. Tak, já se teďkom vysmrkám, pardon. Tak, neslyšitelný smrkání, páč, já jsem dobrý. Tak, teďkom potřebuju 5 žebříků a 2 koleje a 5 minecartů. Tak, to vyjde. A nějaký sleby nahoru. Moment, ale než to uděláme, tak já budu potřebovat ještě jednu věc. Slebů máme málo, to nevadí. Když já je tady možná ani potřebovat úplně celý nebudu. Jedno. Každopádně, jo, ještě jedna věc, co jsem chtěl říct. Ruším těžící díly. Oni teda budou, ale když už budu těžit, třeba budu to chtít točit, tak to budu streamovat. A nebudu dělat těžící díly. Pak když už jsem se na ten streaming naučil, tak to budu využívat, ne? Počkej, tohle budu potřebovat. Pár tohohle toho, jeden tenhle ten. Nějaký dřevo mám, tak si uděláme ještě jeden piston. Počkej, bych to nesměl dávat jako jantar.
Tak. Tohle to už je taková jenom vychytávečka mrňavá, která vlastně nemá větší smysl, jako tam klidně může být díra, já tam nechci ale díru. Takže tady. Tady bude pistn. Já jsem si nevzal ty, že jo. Nechci spadnout dolů. Ne, ale ten nebude takhle. Ten bude takhle. Tady bude šutr. Tak, tady vzadu to vykopu. Tady bude dřevo, na něm bude čudlítko. Tady vzadu potřebuju udělat... na to nemám ale ten. Jo, mám tu. Potřebuju. Tak. Potřebuju to tady invertovat. Tudíž, já to udělám jak nejjednodušeji umím. Takhle, takhle, takhle. Když to zmáčknu, tak se odsune, bezva, úplně jednoduchý. Tady to můžu takhle zadělat, sem dáme torči. Nebudu to zakopávat celý. Takhle, tady to můžu klidně dát. Tak. Tak, tady ta místnost bude jen takováhle, možná ji můžu zvednout. O kousek. Tak. A tady to vlastně musím udělat ze spoda. Takže já potřebuji ještě žebříky. Tak, počkej, tady jsem to nemusel dávat, protože... To je jedno, tak já si vezmu žebříky. Tady by ten strop mohl být... Nemůže být vejš. Jasně, teď jsem podělal tady redstone. Ale to nevadí, já to opravím. Jasně, tady být nemůže, tady prostě udělám, abych se tady nemlátil do hlavy, až budu tady procházet, tak sem dám schody jedny. Ale jaký? Škoda, že nejde udělat z masy cobblestoneů. Že nejdou. Podle mě ne. No, nejdou. Tak to uděláme jinak. Tam bude normální. Tak moment, já to udělám, aby to vypadalo trošičku i designově. Tak tady ten vršek. Tady bude kobl. A tady dokola bude taky kobl. Tak, a jestli mi... Doufám, že jsem tady něco nerozbil, dobrý, nerozbil. Tak. Tak. Jo, takový... No, nevypadá to špatně. A v tomhle texture packu to vypadá výborně. Tak, a ještě to tady stejně budu muset rozbít, protože nahoře bude glowstone. Ačkej, tak já to udělám rovnou, jak to tady chci mít. Takový prostě výtahová místnost taková to bude vypadat, no. Tak to pěkně... Ne, ty jsi tady ošklivě, ty ne. Takhle. A takhle glowstone. No, taková techničtější... První technická místnost, taková mrňavá. Tak, a já potřebuji žebříky, koleje, minecarty a jdeme udělat ten výtah. Minimálně dvě koleje potřebuju, minecartů, no, tak musíme nějakých pár dodělat. Potřebujeme tři ještě, že jo. Jeden, dva, tři. Teď potřebuju žebříky, který taky určitě nemám, že jo. No jasně, těch ale bude potřeba kolik, no. Pět minimálně. Protože oni ty potvory nestojí na tom, na... Tak, to by mohlo stačit. A nějaký dřevo si vezmu pro sichra, kdybych musel nějak dřevovat. Tak, teď konec to rozvrhneme. Tohle uklidíme. Minecart, tohle... No, uvidíme, uvidíme, uvidíme. Tak, a takhle to bude vypadat. Sem přijdu, sem spadnu. Tak, a tady... Jepa, já to udělám. Potřebuji dát žebřík. Ten dáme sem a takhle já dokliknu, takže jo. Tady potřebuji líst tudy. Tak, a teď to bude trošičku náročnější. Tak. Takže. Ještě potřebuji o jedno vejš. Já vám dám zatím torči. Moment, moment, moment. Já se tady musím
trošku uspořádatí. Tak, takhle koleje. Minecart. Zapluj tam, bezva, tohle je hotový. Tak, tady dáme... Počkej, raz, dva, tři... Jak já to budu mít? Tady vlevo je ten, že jo. A jeden, dva, tři, takže tady bude... Počkej, jeden, dva, tři, tady bude další žebřík. A dáme to vždycky nad minecartem, bude glowstone. Tak. A já lezu dál. Tak bych mohl využívat i tenhle ten šutr, tak. Tak, tak. Aha. Tak, tak. Jo. Torče, ty běž pryč a dáme si sem zase do... Počkej, tady to rovnou odkopu. Dám sem hladký šutr, tady taky. Aby to vypadalo prostě pěkně, že jo. I za i tý to prostě. Hele, co se tam točíš? No, hlavně, když nebudeš padat, tak mi to nevadí. Jo, a teď jsem udělal blbost. Pojď sem. Takže já jsem ještě nízko, že jo. Jasně, já totiž musím být tady. Ne, teď přijdu o jeden šutr. To je hrůza. Tak. Tady bude glowstone. Tak a dva, tři. Takže bude. Počkej, jeden, dva, tři, takže bude tady. Já tež to vykopu. Tak. Tak, tady to zase rovnou předěláme. To vypadá hezky. Železo! Beru. Ještě o jeden potřebu, vejš. Železo si tady beru, ono je stejně jenom jedno. A stejně bych ho musel vykopat. A už budeme za chvilku nahoře. To je dobře. Sakra, torče, já ji pak odstraním. Tak. Potřebujeme další koleje, další minecart, šup, koleje beru, tady dáme glowstone, tak tady to můžeme zase zaházet, jasně, a zase, jeden, dva, tři, takže bude tady, torči si beru, ať tady svítí glowstone. Jo, a tady to bude už natěsno. Jo. Já doufám, že to tady vyjde. No počkej, já teoreticky... Ne, já musím to nechat takhle. A tady teda musí být... Ne, tam máme chybu někde. No nic, jdeme dolů. Tady. Tam došáhnu. Tam došáhnu. Tam bych měl došáhnout ještě. A tak moment. Musím propadnout dolů. Musím to obejít. A když už seš tady, tak já si tě vezmu. Nebudem plejtvat železem, že jo. Tak asi vás vystrkám nahoru, potvory, na mě si nepřijdete. Tak, tady to se pak zruší, tady to se předělá potom někdy. Tady ty schody se zruší ještě dneska. Ať už budeme chodit jenom tady tudy. A jak já jsem to tady chtěl udělat, krucinál. To je jedno, zatím sem ten Minecraft musíme prostě vložit. Tak. A tady hod musí být... Buď to tady musí být snížený. Což asi nebude. Ale já se z toho jinak nedostanu. Když to dal sem a ten minecart byl tady nahoře. Což bude. Ale já nevím, jestli mě to tam nebugne. To vyzkoušíme.
Tak já potřebuji každopádně sem. Tady potřebuji dát sleby. Aspoň takhle. Tak. Teďko, aby toho nebylo ještě moc, tak to musíme udělat ještě takhle, jinak mi tam nezapadne potvora. Tak. No, teď bude, to bude sranda, jo? Teď to musíme vyzkoušet. Tak to tady proskočím. Šup, jedno dřevo. Tak, když já do něj vlezu, kde mě to vyhodí? Tady, to je dobře. Tak, tady si vlezeme, jdeme dolů. 1, 2, 3, 4 a 5. Jo, bezva, tak ten poslední je prostě jenom malý krůček. Jasně, tak si skočíme dolů. Tady chybí ten glowstone prostě. Tady je tma prostě. Prostě a jednoduše je tu tma. Jo, on je hned tady, teda ten glowstone, ale to nevadí. Každopádně, tato místnost je hotová. S výtahem. Ne! Bezva. Jedno, prostě to je hotový a nesmíte mít nic v ruce, jinak něco postavíte na strop. Tak, bezva. Takže tohle je hotový. Máme to i osvětlený, bezvadný, super, kruto, přísný, hezký, to vypadá i dobře, ne? Tak, takže tady to můžeme zavřít. Stejně já budu chodit dolů jenom tudy a tudy budu i vlejzat. Takže ta páčka tady má smysl. Tak, a tohle to, jdeme na to. Počkej, nejdřív si to uklidíme teda v nějaký věci. Páč! Já bych se z toho jinak vencnul. Tohle si ještě dáme vypíct. Šutr, toho máme brutálně až moc. Točíme. No jo, toho máme fakt moc. Ale to je tím, že jsem rozbil ty truhly, no. Tak ho dáme ještě vypálit nějakej. Jasně, tady chybí. Trocha uhlí. Tady taky. Někdy bychom měli udělat už tu výpekárnu. Taky se na to chystám. Ale to bude až někdy jindy. Tak. Jeden kobl. Udám tam někam jeden kobl. Neudám. Ty bláho, to mám udělat jako další čestku na kobl, jo. Čest. Tak jo, to bude další kobl. Prozatím mě. Tak, budeme se kouknout nahoru, jestli nám nevyrost nějaký mloun. Pak odstraníme to schodiště. A dneska bude hotovo. Dneska myslím, že je dobrý, tady za chvilku zrušíme i tohle. Hele, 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 paráda. Tady to rostlo jak divý. Ale tady jsi to udělal špatně, kurňa. 6 těch potřebuju. Tak. A jedno ještě, to si... Hele, jak roste, jak turbo takový, tyjo. Moment, ještě... Moment, tam to jako ne, tak aby tu nešlo. Potřebuju ho E. Jo, ho E. A boumíl. No, každopádně pak ty farmy budou jinde, tady budou zalezlí za těma zdma, ale jak, to ještě nevím, ale budou tam prostě. Dobře, tak si prohodíme všechno, kosti budou. Mezitím to tady může růst. Tak. Zasekáme. Tak, tady můžem taky. Je takový drobný, jak to je v tom texture packu tohleto. Každopádně texture pack budete mít název jako jeho v popisu videa. Je to Fightful 32.
Existuje i 64, ale to je na mě už moc jako... Jako není, nevypadá hrozně, ale už je takovej moc, jo, jako moc detailní, jako že prostě ta 32 podle mě bohatě stačí. Pokud chcete takový kompromis mezi klasickým tím, prostě takový lepší základní texture pack, tak je ta 32 dobrá, ta 64 je už taková až moc hezká, bych řekl takhle blbě. Tak. Takže jo. Chybí nám jedno, jak se nabaštíme melounu prvního. A jdeme zrušit ty schody. Tak. Ještě když už mám teda v pazouře tohleto, tak nakrmíme tady ty potvory. Slepičáta, slepiči. Jinak dopsal jako, že krávy chcípají na tom, když nemají trávu, tak je to blbost, je to vyzkoušený, nechcípla mi tu ani ani jedna, aniž bych já chtěl. Mám tady ovce, to jste mohli vidět v livestreamu, že jsem si je natáhnul. No, natáhnul jsem jednu, a na druhá přišla sama. Co ty krávu? Já už nemám komu dát. No jo, no. Kašlu na vás. Tady. Ne, ne, toto ne. Toto je jídlo. To si dáme sem. Mob dropy sem. A boumil jsem. Tak, mám sekirku, mám. CDčka, ty si pak někdy musíme poslechnout. Tady, teda v tom případě, odstraníme schody. I to dřevo, pak se to nějakým způsobem zadělá. Ten spodek se ještě bude muset hodně předělávat. Je prostě, ten nether portál se přesune někam, nebo se mu udělá nějaká místnost, třeba... Jenom uděláme třeba níž, to je jedno. Ale prostě, tady ten... Spodek, tady to buď to celý vyplním koblem přebytečným, který ho tam mám fakt hafo. Tady odsaď dolů povede cesta sem takhle dolů, protože úroveň sklepa bude asi vysoká takhle. Jo. A bude to celý jinak. A je tady, ale je trošku zabuglej. Máš blbý chlapečku. Tak aspoň. Ani XP z ní nespatný. A jestli ho, tak se někam bubnu, protože já jsem ho nesebral. Dobrá. Tady to se taky zruší prostě. Ten spodek ten budu asi předělávat za kamerou. Možná ve nějakým streamu. Nemůžu říct přesně, jistě. Ale prostě ten spodek se bude muset totálně předělat. Tak. Každopádně taky už bychom mohli udělat elektrárnu. Která by dělala to, že by sklízela automaticky farmy. To je všechno v plánu. A tady bych tak nějak asi chtěl, a to můžeme vyzkoušet, ale ještě asi ne, že vlastně tady ten prostředek nebude, a že tady bude prostě vchod do celého tohoto prostoru. Jo, že tady bych udělal třeba takhle nahoru, že by to šlo a nějaká taková, prostě tady by byl takový vstup, takový oblouk, tady by nebyly žádné dveře. Ale tady by se šlo a byl by tady výtah, možná taky minecartovej. A bylo by tam propadlo dolů. A tudy bychom vlastně lezli do tohohle toho mýho giga příbytku. Tak, každopádně tady ty první, to jsou jenom první dveře. Po tom plánu, že by tady byly prostě někde třeba další. A tady si vezmu XP. Pacem. Tak, někde třeba by byly další. A tam by byly jedny farmy, potom by bylo další, tady... Další farmy a tak. A to by bylo třeba, že by se jenom prošlo a bylo to na této úrovni. A nebo by to šlo třeba taky níž. A nebo ještě vůbec úplně jinak. Takže ještě uvidíme. Každopádně já si půjdu aktualizovat mapu. Ještě tady teda si vezmu. To můžu udělat teďko. Nějaký přebytečný kobl. Trošičku dříví. Který mám fakt minimum. Tak, kobl, potřebujeme to tady zaházet a ještě jsem chtěl udělat tady aktualizujeme mapu. Já bych se na ní trefil. Tak, on se tam jediný aktualizuje, že tam přibudou ty melouny, no. A zaroste tráva. To nevadí. Tady stejně se pak musí udělat nějaký stupínek vejš a bude to tady vypadat úplně jinak nakonec, ale to půjde až někdy příště. Tak, tady to můžu takhle pěkně zadělat. Nepotřebuju tady
toto. No, to je jedno. Aspoň využijeme ten kobl navíc, protože fakt je navíc a je na prd. Pokud ho nevypeču, neudělám s ním něco nekalýho nebo něco jiného. Každopádně to zatím v plánu nemám. Takže to tady můžu aspoň krásně ucpat. Že ano. Jak dlouho točím, tyjo? Skoro hodinu zase. No jo. Jída. Ne, tady je díra, to já tam nechci. Chci to mít poctivý. Tak. Nějaký pavouk. Slyším tady pavouk. Tak, tady dáme toto. Takhle. Tady se to pak upraví ještě. Aha, je tady potvora. Byl tam, tak já se jdu vychrápat. Tady máme hodiny, ty jsem taky dal v live streamu, protože ono tady pořádně není vidět, jestli tam je den nebo noc. Tak jsou tady hodiny a vidíme, že tam je noc, takže se můžeme vychrápat jí. A dneska to můžu ukončit jí. Příště ještě uvidím, co budem dělat. Já bych rád udělal tady tu místnost, prostě aby tady už nebyly ty schody. Takže bychom mohli teoreticky tady naznačit. No tady bych chtěl totiž propadlo 4x4, ale... Nebo teda 2x2, jako 4, prostě to, ale vidíme ještě, tady je železo, to si vezmu teda. Ještě uvidím, jak to tady prostě nakonec bude, no. Jak to aspoň naznačím. Plníme koblem, páč ho máme hodně, a tady už ne teda. Tak. No, tady bych to asi nezavřel nějakým hezkým způsobem. Takže byste tady udělali 3x3 dveře, ale to neumím. A to je asi potřeba hodně prostoru, takže na to kašlu. I když 3x3 dveře, není to špatný nápad. Uvidíme, já to nějak do příště zkusím vymyslet, každopádně 3x3 dveře neumím. Ale to by asi nebyl problém se podívat na nějaký návod. Takže asi, jo, možná uděláme 3x3 dveře tady. To bude hustý, to budou moje první 3x3 dveře. To je jedno, každopádně pro dnešek to bude asi všechno. Pokud se vám díl líbil, tak budu strašně rád. Další save čekejte až u 20. dílu. A takže jo. Diamanty máme vytěžený, to jste si tady asi mohli všimnout, to jsem dělal v live streamu. Máme stack a půl, takže si za chvilku budeme dělat už diamantový nástroje. A pro dnešek je to teda asi všechno, ještě teda vyzkoušíme jednou ty krásné dveře, tady už není ta hlavná díra do země. No jo, to je žrádílko. To je žrádílko, ty tady být nemusíš. Torčulátor jeden. Tak, a takhle to vypadá taky dobře. Tady bych teoreticky mohl dát kobl. Aby se to tady napojovalo. Jasně, to bych nesměl ničit tady ten redstone. Tak jo, to tady popravíme ještě. Ještě to opravím. Když už jsem to takhle podělal. Protože aby tady byl ten kobl, prostě aby to vypadalo i jako, že to tady má být, ne? Takhle, tady to můžu vlastně zadělat. Tak. Hezky pěkně. Tady bude schod a máme hotovo už kompletně, 100%. Tady to můžu taky zavřít. A je to! Tady máme kobl, tady to přechází do tohohle toho dřeva, páč to dřevo se takhle pěkně zavře. Hej. Hej, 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 hej. Co jsem podělal zase? Jasně. Já jsem si to myslel. Taky jsem to tak podle toho neopravil. Paťa jsem dobrý. No jo. Jdeme si ještě jednou skočit. Teoreticky bych tam mohl dát ten jiný blok tady dolů.
aby to bylo, že se postavte sem a spadnete dolů. Tam možná dáme jiný blok. Jaký by byl hezký. Já nevím, jak jsem to podělal, já se tady budu tím trápit. Dřevo tam není dobrý. Zkusíme tam sandstone. On tam nezapadne, ale počkej, tak se vezmeme rovnou ten shooter i vypálený. A ještě si tam vezmu tohle. Vyzkoušíme nějaký metody, nějaký varianty. Sandstone. Ten tady nevypadá špatně, ale nehodí se sem prostě. No tak tady v tom případě nevypadá dobře. Kdybych to dal takhle. Nevím, já fakt nevím teďkon. Každopádně bych se mohl natáhnout dřevěnou podlahu a bylo by to jednoduše dřevěný. A nebo by to bylo kamenný? No nevím, uvidíme. Tady nemůže být dřevo. Jo, kvůli té zdi. Ale že bych tady chtěl to, ty dveře mít trošku jinak. A to je jedno, necháme kamennou podlahu, tady to necháme kamenný. Už jsem se rozhodl, stejně si musím stoupnout sem kvůli tomu čudlíku, tady si to seberu. A jdeme nahoru, jdeme domů, tady to zavřeme. Tak. Uklidím si Braigl zase, po několikátý už. Už mě zase tlačí hlava. Tam se to nevejde, ano, samozřejmě teďkon se ten jeden jediný kobl už sem vejde, ale tu česku tam stejně nechám, páč by to mohlo dělat bordel někdy do budoucna, já si tam prostě nechám pro sichr, kdybych potřeboval nějaký kobl zase někam udat. To mě tak napadá, že si tady můžeme vytáhnout všechno, co máme tady v té peci a ještě budeme mít pár XPček. Ano, takže to uklidíme, za chvilku budeme mít plnou i česku totoho. A to nevadí, páč, to se nějak využije. Takže jo, já už to protahuju až moc, už jsme určitě tak nějak na hodině, s tím intrem určitě. Já mám teďkon asi 5 minut do hodiny. Každopádně já vám děkuji za zhlídnutí, pokud se vám dnešní dlouhý díl líbil. A ty dveře, pokud se vám líbí, tak určitě dejte like, budu za to rád. Pokud se vám líbí hraní s texture packem, tak ho můžu klidně nechat. Pokud se vám to nelíbí, tak můžu klidně přepnout zase na klasický defaultní skin texture pack. A ode mě to teda pro dnešek už opravdu, ale opravdu všechno. Díky za zhlídnutí, čus bus a čau bago u příštích videí.